Část 8. Islámská doktrína o křesťanech a židech. Kapitola 4. Boje. Korán 8.20. Vy, kteří věříte, buďte poslušní Aláha a posla jeho a neodvracejte se od něho teď, když znáte pravdu. A nebuďte jako ti, kteří říkali, slyšeli jsme, ale zatím vůbec neposlouchali. Zhrnutí. Lidé z Meky začali Mohamedovi vzdorovat. Korán znovu a znovu odsuzoval ty, kdo vzdorují islámu, k věčným mukám pekelným. Mohamedovi začínalo věřit stále více lidí Meky. Propast mezi muslimy a jejich starými přáteli se zvětšovala. Mohamed měl svá nejznámější vidění noční cestu do ráje. Mohamedova manželka a strýc zemřeli. On však brzy získal novou nevěstu. Izák 235 Mohamed potkal jednoho člověka z Meky, který mu řekl Mohamede, přestaň proklínat naše bohy, nebo my začneme proklínat tvého Aláha. Mohamed tedy přestal proklínat mekánské bohy, Mohamed se držel tématu starých civilizací, které neposlouchali své proroky a hrozného úpadku o něch národů. Korán 11.59 Tito ádovci, to byl dávný lid Jižní Arábie, popírali znamení pána svého, spírali se poslům jeho a následovali rozkazu každého pyšného, zarputilého člověka. A na tomto světě i v Den z mrtvých stání bude jim řečeno: Ádovci, neodmítli jste snad pána svého? O ano, pryč tedy s Ádovci. Satanské verše Izák 239. Někteří mekánští přišli za Mohamedem a řekli mu: Budeme uctívat to, co uctíváš ty. Pak ty uctívej to, co uctíváme my. Pokud to, co uctíváš ty, je lepší, než co uctíváme my, budeme se na tvém uctívání podílet. A je-li lepší to, co uctíváme my, pak se na tom můžeš též podílet. Tabarí 1192. Mohamed vždy přemýšlel, jak by mohl přesvědčit všechny obyvatele Meky. Napadlo ho, že by se tři bohové kurajšovců mohli za Aláha přimluvit. Mekánští měli velkou radost a byli šťastní. Když Mohamed vedl modlitby u Káby, zúčastnili se jich všichni lidé z Meky, muslimové i káfiři. Kurajšovci se po společné modlitbě sešli a dali najevo, jakou mají radost. Tabarí 1192 byl to však Satan, kdo ho přiměl vyslovit ta strašná slova, že by jiní bohové mohli pomoci Aláhovi. Mohamed je odvolal a to zhoršilo vztahy mezi islámem a lidmi z Meky na nejnižší možnou úroveň. Korán 22.52 Nevyslali jsme před tebou posla ani proroka, jehož by Satan nepokoušel zlými tužbami, avšak Aláh zruší satanova pokušení. A potom Aláh potvrdí svá zjevení a Aláh vševědoucí je i moudrý. A jedná takto, aby učinil to, co podveženo bylo satanem, pokušením pro ty, v jejich srdcích je choroba a jejich srdce jsou zatvrzelá. Peklo Nejpopisnější pasáže Koránu jsou věnovány peklu. Peklo zaujímá velkou část Koránu, především raného mekánského Koránu. Pekla se přímo týká 217 veršů. Korán 22.19. Věřící a nevěřící jsou dvě skupiny, které se spolu přou ohledně pána svého. Těm, kdož neuvěřili, střížen bude šat z ohně a hlavy jejich budou polévány vodou vroucí, jež rozleptá vše, co v břichách jejich jest, i kůži jejich, a pro něj jsou připraveny důdky železné. A kdykoliv budou v tomto svém utrpení chtít uniknout z ohně pekelného, budou do něj vráceni zpět a bude jim řečeno okuste testu spalujícího. Předurčení. Korán znovu a znovu proklamuje úplnou nadvládu Aláha i nad tím nejmenším činem. Korán 7, 178, 179 Ten, jehož Aláh vede, je dobře veden, avšak ti, kdo nechávají bloudit, ti ztrátu utrpěli. A stvořili jsme věru pro peko, množství džinů i lidí. Několik málo veršů však naznačuje svobodnou vůli. Dualismus je jedním z principů Koránu. Korán 18:29. Arci, pravda přichází od Pána vašeho, kdo chce, ať věří, a kdo chce, ať nevěří. Básníkovo podrobení. Izák 252. Al-Dausi byl básník, který měl v Arábii určité postavení. Tento básník se rozhodl, že se podrobí islámu. Přišel domů a přišel ho přivítat jeho starý otec. al Dausí mu řekl, jdi pryč, otče, neboť nechci mít s tebou nic společného. Otec se ho zeptal, proč můj synu? Al-Dausi odpověděl, stal se ze mě muslim. Otec na to řekl, No, tak já se taky podřídím. Izák 253. Na to vstoupil do domu a řekl své ženě: Nech mě být, nechci s tebou mít nic společného. Ona se rozplakala. Proč? al řekl: Islám nás rozdělil a já teď následuju Mohameda. Ona odvětila: Pak je tvé náboženství i mým. Muši pak uvedl do islámu: Korán neměně upomíná, že by se muslimové neměli přáteli z káfiry. Tvrdí to 12 veršů. Korán 3:28 Nechci věřící, neberou káfiry za přátele místo věřících. Kdo tak učiní, nedostane se mu ochrany Alláha a bude odkázán sám na sebe. A Alách vás varuje, abyste před ním měli bázeň, neboť všichni se mu budou spovídat. Korán 5.57 Vy, kteří věříte, neberte si za přátele ty, kterým je vaše náboženství pro posměch a pro zábavu, ať jsou již z těch, jimž dostalo se písma před vámi, židé a křesťané, či ať jsou z káfirů, Bojte se a láhaj, jste-li opravdový věřící. A když voláte k modlitbě, tropí si z toho posměšky a je jim to pro zábavu. A je to proto, že je to lid, jenž ničemu nerozumí. Izák 260 Na tržišti byl křesťanský otrok, který se staral o stánek. Mohamed za ním chodíval a vedl s ním rozsáhlé diskuze. Z toho pramení kurajšovské rčení, že všechno, co Mohamed říká v Koránu, pochází od křesťanského otroka. Odpověď v Koránu. Korán 16.102 Odpověz. Duch svatý, tedy Gabriel, je přinesl dolů od pána tvého s pravdou, aby utvrdili ve víře ty, kdož uvěřili, a aby byli vedením i zvěstí radostnou pro ty, kdož podrobili se vůli Aláhově. Víme dobře, že nevěřící hovoří, vždyť jej to učí smrtelník nějaký. Však jazyk toho, na nějž narážku činí, jeho jméno je nejisté, je cizí, zatímco ten Korán je zcela zřejmě v jazyce arabském. Noční cesta Korán 17.1 Sláva Aláhovi jenž za noci přenesl služebníka svého z posvátné mešity v Mekce do mešity nejvzdálenější v Jeruzalémě, jejíž okolí jsme požehnali, abychom mu ukázali některá svá znamení. A on a jenom on věru slyší a vidí vše. Izák 264 Jednou v noci, když se Mohamed uložil ke spánku, Gabriel ho vzbudil. Vzal ho za ruku, vyvedl ho ven z domu a tam stálo bílé zvíře na půl mula, na půl osel. Mělo okřídlené nohy a jedním mávnutím dokázalo doletět až k obzoru. Gabriel vysadil Mohameda na bílé zvíře a odletěli spolu do Jeruzaléma na Chrámovou horu. Izák 264. Tam se u chrámu setkali s Ježíšem, Abrahamem, Mojžíšem a dalšími proroky. Pomodlili se spolu a Mohamed vedl modlitbu. Izák 265. Když Mohamed vyprávěl tento příběh u Káby, kurajšovci nesouhlasně hučeli nad jeho absurditou. Aisha, Mohamedova oblíbená manželka, říkávala, že Mohamed té noci vůbec neopustil lože, ale že odletěl jen jeho duch. Izák 266 Mohamed popisoval, že Abraham vypadal přesně jako on, že Mojžíš byl muž s brunátnou tváří, vysoký, hubený a měl kudrnaté vlasy a že Ježíš měl světlou kůži, načervenalou, pihovatou pleť a splihlé vlasy. Izák 269 Na nejnižší úrovni nebe byl usazen Adam s dušemi lidí před sebou. Prohlížel si duše svých dětí. Z duší muslimů byl nadšený a duše káfirů ho znechucovaly. Izák 270 Pak vzali Mohameda na druhou úroveň nebe, a tam spatřil Ježíše a jeho bratrance Jana, syna Zachariášova. Na třetí úrovni nebe uviděl Josefa, syna Jakobova. Na čtvrté úrovni nebe spatřil Mohamed Idrýse. Na páté úrovni nebe byl muž jménem Áron, syn Imrámnův. Na šesté úrovni nebe byl Mojžíš. Na sedmé úrovni nebe byl muž sedící na trůnu před honosným domem. Každý den vstoupil do domu 70 tisíc andělů, kteří tam zůstanou až do dne vzkříšení. Muž na trůnu vypadal přesně jako Mohamed. Byl to Abraham. Izák 271 Když bral Gabriel Mohameda na jednotlivé úrovně nebe, a žádal o svolení ke vstupu, po každé musel uvést, koho přivádí a jaké mají poslání. Na to vždy řekli: Alách mu dal život, bratra i přítele. Když se Mohamed dostal na sedmou úroveň nebe, udělil mu jeho Bůh povinnost pomodlit se padesátkrát za den. Mojžíš ho přesvědčil, aby požádal o zmírnění tohoto nařízení. Alách pak tento počet snížil na pět. V noční cestě je Mohamed vylíčen jako následník židovských proroků. Mohamed je posledním prorokem a Korán je čistý a dokonalý, kdežto židovské i křesťanské písmo je překroucené. Židé a křesťané se musí podrobit islámu. Korán je pokračováním jejich svatých knih a přivádí je k dokonalosti. Izák 272 Jednoho dne přišel Mohamed spolu s andělem Gabrielem, když kurajšovci vykonávali své náboženské obřady. Byli mezi nimi vůdci, kteří bránili svou rodnou kulturu a náboženství a oponovali Mohamedovi. Když kolem Gabriela procházel první vůdce, Gabriel mu hodil do tváře list a oslepil ho. Druhému pak způsobil vodnatost, na jejíž následky zemřel. Třetímu muži přivodil Gabriel infekci, na níž zemřel. Čtvrtý muž později kvůli Gabrielovi šlápl na trn a také zemřel. A posledního muže, jež zavrhl Mohameda, Gabriel zabil pomocí mozkové nemoci. Rodina Abu Talib, Mohamedův strýc, si Mohameda osvojil co by sirotka a vychoval ho. Brával ho s karavanou na obchodní cesty do Sýrie a učil ho, jak se stát obchodníkem. Abu Talib byl náčelníkem klanu, jenž chránil Mohamedův život, když mu ostatní obyvatelé Meky chtěli ublížit. Byl Mohamedovým životem i bezpečím, ale když zemřel, Mohamed ho zatratil do pekla. Po smrti Abu Taliba tlak na Mohameda zesílil. Došlo to až tak daleko, že jeden z kurejšovců po něm hodil prach. Smrt jeho manželky Chadžíji neměla žádný politický dopad, ale byla to pro Mohameda rána. Jeho žena byla jeho hlavní důvěrnicí a utěšitelkou. Manželství. Asi tři měsíce po smrti Chadíži se Mohamed oženil se Saudou, vdovou a muslimkou. Abu Bakr měl šestiletou dceru Aišu. Ta se později stala Mohamedovou oblíbenou manželkou. Svatba musela počkat, až bude aiše 9 let. Muslim 031 5977. Aiša cituje Mohameda. Tři noci po sobě jsem tě viděl ve snu. Anděl tě přinesl zabalenou v hedvábí a říkal, to je tvá žena. Když jsem hedvábí odhalil, objevila se tvoje tvář. Řekl jsem, je tento sen skutečně od Aláha, nechtěj uskuteční. Toto je Mohamedova suna. Kapitola pátá Politické počátky Korán 24.52 Ti, kdož poslouchají Aláha a posla jeho a obávají se Aláha, a kdož se hrozí a bojí Aláha, ti zajisté zvítězí. Zhrnutí Mohamed začal hledat politické spojence. Navázal politické spojenectví s novými muslimy z blízkého města Medíny uzavřeli formální přísahy, které uznávali Mohameda jako politického vůdce. Sestavili plány na opuštění Meky a přesídlení do Medíny. V Medíně Mohamed ustavil politickou listinu zavádějící dualistický právní a etický systém. Poté završil pohlavním stykem svůj sňatek s devítiletou AIšou. Někteří obyvatelé Medíny se podrobili islámu, ale později měli pochybnosti, tito pochybovači byli nazváni pokrytci. Izák 279 Po smrti Abu Taliba potřeboval Mohamed politické spojence. S jedním se svých sluhů se odebral asi do 80 kilometrů vzdáleného města Taif. V Taifu se setkal se třemi bratry, kteří měli politickou moc. Izák 279 Jeden z bratrů řekl, že kdyby byl Mohamed Aláhovým zástupcem, tak by šel a stehl by potah z Káby, Aláhovi svatyně. Druhý bratr řekl, nemohl si Aláh najít někoho lepšího za proroka než Mohameda. A třetí bratr řekl, já s tebou ani nemohu souhlasit sily prorokem Aláhovým, jak tvrdíš, pak jsi pro mě příliš významný, než abych s tebou mohl hovořit. A pokud ne, tak jsi lhář. A se lháři se nemá mluvit. Izák 280 Protože se nemohli shodnout, Mohamed je požádal, aby se o schůzce nikde nezmiňovali. Mohamed je tak dlouho zavrhoval i s jejich příbuznými, až se jednoho dne schromáždil Daf, jenž na něj začal házet kameny a vyhnal ho z města. Počátek moci a džihádu v Medíně Medína ležela asi deset dnů cesty od Meky, ale lidé z Medíny již od dávných časů chodívali do Meky na trhy. Medína byla z poloviny židovská a z poloviny arabská a mezi oběma skupinami panovalo neustálé napětí. Židé pracovali jako zemědělci a řemeslníci a byli vzdělaní. Byla to bohatá třída, ale jejich moc pomalu upadala. Židé říkali, že jednoho dne přijde prorok a povede je k vítězství nad Araby. Navzdory tomuto napětí byl arabský kmen Chazradžů spojencem Židů. Izák 286 když se tedy členové kmene Chazraďů setkali s Mohamedem, říkali si mezi sebou: Toto je ten prorok, o kterém mluvili Židé. Přidejme se k němu dřív, než to udělají Židé. Doufali, že by je islám mohl sjednotit. Zanedlouho znali islám v každé medínské domácnosti. Izák 289 Následující rok, když se lidé z Medíny vrátili do Meky, složili Mohamedovi přísahu. Pak se vrátili do Medíny a brzy se islámu podrobilo mnoho obyvatel Medíny. Izák 294 Na příštím trhu v Mekce se ukázalo mnoho nových muslimů z Medíny. Na večer jich asi 70 opustilo karavanu, aby se setkali s Mohamedem. Ten jim přednášel Korán a prohlásil. Uvítám vaši oddanost na základě toho, že mě budete chránit stejně jako své potomky. Lidé z Medíny přísáli. Po přísaze se jeden z nich zeptal na jejich nyní zpřetrhané svazky z Židy z Medíny. Když pomůžou Mohamedovi se zbraněmi a budou úspěšní, vrátí se zpět do Meky. Mohamed se usmál a řekl. Ne, krev je krev a krev, která nebude splacena, je krev, která nebude splacena. Krevní msta a její povinnost u nich byly běžné. Povedu válku s těmi, kdož jsou ve válce s vámi a budu udržovat mír s těmi, kdo jsou v míru s vámi. Izák 299 Jeden muž z Medíny řekl těm, kteří složili slib. Uvědomujete si, k čemu se s tímto mužem zavazujete? K válce proti všem. Zeptali se ho, co za svoji přísahu dostanou, a Mohamed jim slíbil ráj. Poté si všichni podali ruce na spečetění úmluvy. Migrace. Izák 304. V Medíně nyní muslimové otevřeně praktikovali své nové náboženství, ale většina Arabů stále ještě praktikovala svá stará kmenová náboženství. Muslimové znesvěcovali staré svatyně a rituální předměty, dokonce se vloupávali do domů, kradli rituální předměty a házeli je do latrin. Při jedné příležitosti zabili psa, jeho tělo uvázali k jednomu rituálnímu předmětu a takto je vhodili do latríny. Izák 313 Až do posud byly hlavní rozpory rozdělující kmen Kurejšovců z důvodu nového náboženství řešeny slovně. Pokud byla prolita nějaká kev, tak jen v rámci nějaké rvačky. Lidé po sobě házeli prach, ale k žádnému opravdovému násilí nedošlo. Nikdo nezemřel. Izák 314 Muslimové z Medíny přísahali Mohamedovi podporu ve válce a pomoc muslimům z Meky. Muslimové z Meky opustili město a odešli do Medíny. Muslimy z Meky i Medíny čekala zkouška. Izák 324 až 326 Kurejšovci se obávali, že Mohamed a jeho medinští spojenci vyhlásí Kurejšovcům a mechce válku. Svolali tedy radu, aby vymyslela, co dělat. Nakonec nechali Kurejšovci muslimy jít. Chtěli, aby s nimi prostě odešel i jejich problém. Korán 8.30 A hle, ti, kdož neuvěřili... Strojili proti tobě úklady, aby tě zadrželi, anebo zabili, či vyhnali. A chystali úklady, avšak i Alách chystal úklady. A Alách je nejlepší v strojení úkladů. Izák 336-337. V Medíně zahájil Mohamed práce na stavbě první mešity. V Medíně teď byly dvě skupiny muslimů. Imigranti z řadku rejšovců z Meky a pomocníci z Medíny. Úmluva. Izák 341. Mohamed sepsal chartu neboli úmluvu, která měla položit základy zákonům a vládě. Náboženství islám teď mělo i politický systém. Islám měl nyní moc i nad lidmi mimo mešitu. Všichni muslimové, ať už z Meky, Medíny nebo odkudkoliv, se stali součástí komunity, umy a ostatní z ní byli vyloučeni. Byl zde jeden soubor etiky pro muslimy a jiný soubor etiky pro káfiry. Dualismus byl zaveden jako základní princip islámské etiky. Izák 341 Muslimové se měli stavět na odpor proti každému, kdo by zaséval neschody mezi jinými muslimy. Muslim by neměl zabít jiného muslima, ani by neměl pomáhat káfirům proti muslimům. Muslimové jsou si navzájem přáteli, káfiři jsou však z tohoto přátelství výjimuti. Muslimové mají pomstit krev prolitou na jiném muslimovi v džihádu. Nevěřící nesmí zakrčit proti muslimům. Izák 342 Z Židy, kteří se připojí k Mohamedovi, má být zacházeno spravedlivě. Židé mají pomáhat platit válku, pokud bojují s muslimy jako spojenci. Žádný Žid nesmí do války bez Mohamedova svolení, kromě zabíjení zemsty. Pokud jsou muslimové napadeni, Musí jim židé pomoci. Všechny nepokoje a spory musí rozsoudit Mohamed. Nikomu z Meky se nemá pomáhat. Sňatek. Asi sedm měsíců po příchodu do Medíny naplnil Mohamed, jemuž v té době bylo 53 let, sňatek s Aišou, které nyní bylo devět. Kvůli jejímu věku jí bylo dovoleno vzít si sebou do Harému panenky. Pokrytci. Izák 351. Než přišel Mohamed, byli Arabové, kteří praktikovali svá stará náboženství, se svým náboženstvím spokojení a vůči druhým tolerantní. Mnozí Arabové se stali muslimy kvůli nátlaku, aby se přidali k islámu. Ale tajně to byli pokrytci, kteří se spojovali s Židy, protože si mysleli, že Mohamed byl ošálen. Izák 365. V Koránu je uvedena analogie na pokrytce. Korán 2.8. Jsou mezi lidmi někteří, rozumí se Židé, kdož říkají: Věříme v Aláha i v den soudný, zatím však nevěří do opravdy. Snaží se oklamat Aláha a ty, kdož uvěřili, avšak klamou jen sami sebe, aniž o tom mají tušení. V srdcích jejich jest choroba a Aláh rozmnožil jejich utrpení, jim dostane se trestnu bolestného za to, že lhali. Izák 358 Jeden z pokrytců omlouval svou kritiku slovy, že jen mluví a žertuje. Žádná kritika nebyla příliš malá, aby neušla pozornosti. Korán 9.65 Když se jich tážeš, tu věru řeknou, my jsme jen tak tlachali a bavili se. Rci, jak jste se mohli posmívat Aláhovi, jeho znamením a jeho poslu? Nevymlouvejte se, odmítli jste víru poté, co jste ji přijali jestliže odpustíme jedné skupině z vás, jinou zase naopak potrestáme za to, že byli hříšníky. Izák 365 Pokrytci mění tvář podle toho, na čí straně stojí. Když jsou s muslimy, tak jsou věřící. Avšak když jsou s hříšníky, tedy židy, tvrdí, že stojí na straně židů, a jsou to židé, kdo jim nařizuje popíjat pravdu a odporovat Mohamedovi. Toto je Mohamedova suna.